Tak jestli vás někdy napadlo, malí přírodovědci, jak se myjou slepice? Myslíte, že mají někde nějakou koupelnu nebo nějaký bazén? Ne. Slepice se vždycky takhle zahrabávají třeba do písku, jako tamhle, jo. A tak se tam popelej, když ten písek jim pomáhá. Nikdy i nepomáhá. To je zrovna jeden zřejmý kohout, který napadnul tu slepici. V koupelně jí zlobil. No, takže to je jako konec přednášky, jo, ale jiný slepice se tam pěkně popelejí, tamhle teď, koukej na ně. Víš to tam? Jak se tam hovějí a jak se tam stetelejí, jo? Oni ten jemný zemní prach, jo, ty zrnička země, ten prach, na který oni to takhle jako vyhladějí, tak ono je to vlastně jakoby dostane se to až na tu kůži mezi ty peříčka a vlastně tím oni se jakoby čistějí a zbavují se všelijakých neřádů, co by tam mohli mít, jo. Tak to je takzvaný popelení slepic. Tak se třeba někdy i vyďobává, jak jste teď viděli. Tak čau.